Ježiš, nejdeš, no běž říct Stelině, ať jde přichystat pro tu novou holku. No ale, víš co, já zavolám Sáře, ať jí to jde říct. Dobře. Tak. Sáro? Ano, mami? No běž říct ty Stelině, ať jde přichystat pro tu novou holku. Dobře. A dělej. Dobře. Co se chce? Stelino. No. Musíš přichystat pro tu novou holku a dělej, budeš spát na zemi. Co? No, to říkala máma. Ne takhle, ale prostě budeš spát na zemi. Ale no, tak budeš spát na gauči. Dělej. A nefňukej. Holky! No co je? Nechcete se trošku uklidnit? Ne, Stelina je zase otravná. Dobře, no. Mami, ale to není pravda. Teď jedno, já budu poslouchat svoji dceru. Ale... A nefňukej. Hele, už mi volá. Co? Hele, už mi volala, že je tady. Ta ženská s tou segrou. Co? Dobře, už, tak já jdu už. A počkat, já chci taky. No tak pojďte. A počkejte na mě. Ježíš. Tak jedem. Tak kdo otevře? Já! Dobrý den. Dobrý den. Pojďte dál a nepojďte venku, je tam teplo. Dobře. Počkat, co? Ona je těhotná. Snad to nevadí, ne? No, ale to jste mi neřekla. Tak vemete si ji, nebo ne? Jo? No tak vidíte. Ale... Tak vidíte. Tak nashledanou. Paní! Vy... Ahoj, vítám tě doma. Ahoj, jak se jmenuješ? Já jsem Nela. Aha, já jsem Stella. No počkat, co se tady bavíte beze mě? Ahoj. Čau. Jak se jmenuješ? Já jsem Sárinka. Dobře, já jsem Nela. No dobrý, tak to jsem nepotřebovala vědět. Čau. Čau. Jestli nevšimnej, je to bude. Jo, to už mi došlo. No tak dělejte, jděte nahoru, nebo vám tady bude teplo. Dobře. Ale počkejte na nás. Tak jedem. A ukážeme ti, no já ti ukážu tvůj pokoj. Dobře. Tak už jsme tady. Tak pojď tady. Tam ne, tam je celý. No. Tak Stelino, ukáž tvý nový segře, jak se tady u nás žije. Dobře. Tak hele, já ti tam odnesu nejdřív oblečení. Teď zatím si tady sedni klidně, tady. Jo, dobře, je to tady hezký. Jo. Jasně. Tak. A můžeme, takže tady je obývák a do našeho pokoje se pak podíváme, jo? Jo. Tady je vejtek, máme 3. patro a tady je ségra. Ahoj zase. No ahoj. Teď je moje království. Máš to tady hezký. No děkuju. Já jsem mluvila, to je neslušný. To je jedno. Prostě tady v tomhle mým pokoji budu rozhodovat já. Ty máš kočku. Nesát! Dobře.
Hele, tak my už asi půjdem. Jo, vypadněte. Že proč jsi na ní takhle hnusná? Je těhotná. No a můj problém to není. Že zbouchla nějakýho. No spíš zbouchl voný. Ježiš, ty nejseš normální. Ty nejseš normální a vypadni z mýho pokoje. Au. Dobrý. Jo, a nemumlejte se tady před mým pokojem. Ježiš, asi půjdem. Jo, jdeme. Ježiš, co se ti zase stalo? Ona na mě bouchla. Ježiš, tak to neřeš. Jo. Pojďme. A tady budeme spát. To je velký. A to je celý pro nás dvě. No, jako jo. Tady máš oblečení. Takže tam udělám místo. A tady mám samý krámy. A co je tady ta mořská, nevím, co to je. To je moje výhra za... No prostě tady jsme plavali v oceánu, já jsem byla nejrychlejší. To mě musíš někdy naučit. Jasně. Takže tady budu spát já a ty budeš spát tady. Počkat, ty nebudeš spát v posteli? Ne, já nemůžu. A jak to, že nemůžeš? Protože tam budeš spát ty. Ale tak to nejedno, to je jedno, pojď tam spát ty, ježiš, ne, nesmím. Ona máma to řekla. Aha. No a kam dáme kolíbku? Tak nevím, to rozhodně. A co kdyby jsme dali gauč pryč? No a na čem budu spát? Jež jo, klidně. Ne. Tak jí dáme k posteli třeba? Dobře. A jakou? Tak my máme jenom tuhletu. Líbí se ti? Ježiš, to je boží. A kolik stála? Tak asi 2000. Jo, tak to úplně stačí. Mohla vzít klidně nějakou za 200. Ne, pro tebe je dobrý mít drahý něco. A vítej do rodiny. Jo, děkuju. A kam jí dáme? Tak ty posteli. Dobře, tak to zkusíme tam odtáhnout. To nejde. Protože ty se s tím netahej. Jsi těhotná. Já zavolám tačku. Tati. Ano, Stelinko. Můžeš nám odsunout tamhle tu kolíbku jako k posteli? Jasně. Tak, a je to. Děkuju. Papa, Stelinko. Jo. To je hezký. Jo. A co budeme dělat? Nevím. Co jí to tam zase zvoní? No, určitě s někým zase volá. A kdo? No ségra. Bože. Tak co, Fredíku, zavoláme mý lásence? No jo. Ještě jsou blbky strašný tam ty. Souhlasíš? No jo. Už to vyzvání. Ahoj. Ahoj. Co kdyby jsme dali dneska véču třeba v 8? Jasně, o kom pak chceš? To nechám na tobě. Dobře, tak třeba... Tajfun? Jo, klidně. Tak se sejdem v 8. Dobře, papa. Takže mám dneska grande zase svým lásenkou. Mjau. No jo. Co tam zase dělají? Nevím. To je super, má zase nějaký rande s někým. Ach jo. A co kdyby jsme šli někam? A kam bys chtěla? Třeba na nějaký tajfun.
Jo, a to je dobrý. Tak bychom mohli jít. Jo? Tak jo. Tak až večer. Dobře. Děti, nechcete něco k jídlu? Ne. Jo. Dobře. Tak pojďte dolů. Jo. Ježiš, co zas? Co se děje? No, když jsem to říkala. Ne, jsem řekla ne, já nevím, o co jde. Dnes si nechcete jídlo někdo. Dobře, tak já chci taky. Vem mi limonádu. Já chci taky limonádu. Bohužel jenom jedna. Dobře, a nemůžeš ji rozdělit? Ne. Prostě ji bude mít Sára. Dobře. Ale my jsme dvě, to je jedno, prostě si něco vemte. Ach jo. Jedu. Tak jo, tak asi počkáme na to jídlo, jestli nám nějaký přinese vůbec. A co to tady je? Jo, to je můj mobil, klidně si ho vem. Ne, já nechci, dobrý. Tak já ho schovám do skříně. Možná si ho pak vemu. Jo. Tak čekáme. A ono už je to tady. A proč to máš na zemi? No já nemám stůl a máma mi to dává na zem vždycky. A burgery. Aha. No tak si vem. Tak já třeba, hele, tak já vemu z obýváku nějaký židle. Dobře, nebo já přestěhuju tenhle stolek, ten je lehkej. Jo. Dobrý. Už ho mám. Dobře, tak si sedni. Jo. Já to dám na stůl. Jo. Nejde zvednout to ní. Tak já to poskládám. Tak. No. Zkus to limonádou, je dobrá. Dobře. To je dobrý. Jo, to dělám já. Fakt. To je strašně dobrý. Dobrý, tak teďka můžeme sníst asi to jídlo. Jo, tak já si vemu špís. Dobře. Já si vemu burger. Jo, tak to sníme. Už jsem plná. A počkat, jdeme ještě na ten tajfun, ne? Jo, vlastně. Ale nemusíme, jestli nechceš. Ne, půjdem tam. Jenom se nějak... nebo já se oblíknu a ty můžeš taky. Ale já nic nemám jinýho, mám jenom tohleto a to vypadá blbě. Dobře. Ono vždycky, když to jde za podnes, to vypadá, že tam strašně hezky. Jo, co se přemlíkne. Tak rychle? Jo. Ty počkej takové taky. Já si jo, ty to slyší. Jo, díky. Jdem kartu a dobře. Tak a už asi můžeme jít. Hele, a koukej na ten západ slunce, jak je hezký. A jo, on je úplně růžový. Jo. Tak jo, tak můžeme jít. Tak už jsme tady, co si dáš? Tak asi ten tajfun. Co vy tady děláte? Lásko, co je? Na závěr to nebylo. Co tady děláte? Jdeme si na jídlo? Jo, můžeme tady být stejně jako ty. Ale to je moje rande. No a co? Tak my ti ho klidně zkazíme, jestli chceš. No ale co? Vypadni. Ale... Ach jo. Jak ty na nás, tak my na tebe. Ach jo. Lásko, pojď si se mnou někam jinam. Dobře. Tak třeba sem? Jo, klidně. Tak co si dáš? No tak asi ten tajfun. Jo? Já si dám tady to. Pálivý. Jedno pálivý, prosím. Jo. Kartol. Jo. Tady. Píp. Tak. Zase dala tohleto. Vypadá to divně. Jo, je to pálivý. Můžu taky... Ne, máš dítě. Ach jo. No, promiň. Ne, to nevadí. Tak co si dáš teda ten tajfun, jo? Tak já ti pro něj klidně dojdu.
Jo. Co je, nečum tak blbě. Ale co mi chceš říct? Že jsi blbka. No možná blbka jsem, ale ne větší než ty. Ale... Tak, kartou. Píp. Tak. Děkuju, nashledanou. Blbko. Co jsi řekla? No. Musela bys tam být. Počkej, já dojdu ještě pro hůlky, jo? Jo. Jedny nebo dvoje hůlky, prosím. Jasně, tady to máš. Děkuju a děkuju. Nashledanou. Nashledanou. Příjemná ženská. Tady. Děkuju. Tak dobrý, Typhoon jsem dlouho neměla. To já jsem ho neměla nikdy. Tak to musíš někdy zkusit. Jo, dobře. Já mám ráda svoje chili. Jo, já taky. Teď já. Ještě to tofu tam ještě je, to je tak... A bych si vzala ještě nějaký pití, chceš? Jo, klidně. Tady to necháme, ať to ukliděj. Tak. Vezmi moji kartu. Jo. Tak a můžeme jít. Co tady mají k pití? Tady něco. Hele, nějaká káva. Můžeš kávu? Jo, asi jo. Tak vám mám kávu. Dobrý den, jedno kafe. Kartou. Dobře, tady to přilož. Tak a nalejte si. Je dobře. Děkuji, nashledanou. Co to bylo? Nevím, už můžeme jít asi domů. Jo, já to asi vypiju už tady, abych se s tím nemusela flákat. Mňam. Já asi taky. Mňam. A už můžeme asi jít. Hej, a už vypadněte. Ježiši. Co? Jsem tě buď ticho. Tak jdem. Já už bych asi šla spát. Já taky. Tak jdem. Tak. Musíš tady být.